Na Nový rok měl ve Františkových Lázních velmi vzácného hosta. Byl jím Jan Smigmátor s jeho uskupením Swinging Quartet a společně divákům představili koncert k nedožité stovce Franka Sinatry Sinatra Lži. Krásné františkolázeňské divadlo Boženy Němcové bylo na všechny tři koncerty během dne do posledního místa zaplněné. Jan Smigmátor je jazzový a swingový zpěvák, který s noblesou stělesňuje odkaz velkých swingových králů, mezi něž patří i Frank Sinatra. A jak se často mezi lidmi říká, jak na Nový rok, tak po celý rok. Co se kulturního vyžití ve Františkových Lázních týče, platí toto přísloví dvojnásob. Přesvědčit se o tom můžete v kulturním kalendáři na stránkách www.františkovylázně.cz.